Dobře, na, na, Arte, na. Arture, on se rozpiluje jak smíhaček. Jak taková capina přící a... Art, Art, pojď, Arture, hej, Arte, jo. Hamze, hej, Hamze, sedí. Jo, Hamze, výborně, tak je hodný. Hodný to je, výborně, Arte, výborně. Arte, lehni. Jo, dobře. Arte, vstáň. Jo, tak je hodný. To je hodný, Artur. Dobře. Hodný, Arture. Arte, sedni. Jo, tak je hodný. Dobře. Zkusíme nějaké obraty. Arte, Arte. Dobře. Arture, pojď k noze, k noze. Arte, na, na Arte. Sedí. Nebrázi. Sedí. Arte. No, Arte. Dobře, Arte, Arte. Arte, kým je? Na. Arture, Arte, no se, pojď, pojď, Arte. Arte, Arte. Jo. Jo. Tak je hodně. Dobře. No se, no se, Arte. Sedí. Sedí. Jo. Lehni. Jo. Dobře. Zůstaň, lehni. Zůstaň, Arture. A pojď ke mně, pojď. Lehni. Arte, Arte, sedí. Arte, Arte, píšu. Jo, Artur, ke mně, pojď. Na, Arture, pojď. No pojď do něm, pojď, pojď do něm. Pojď do něm, ke mně, pojď. Arte, pojď. Jo. Pojď, Arte.